Dárky nejcennější svobodu a volnost dostali 4 labutě od pracovníků záchranné stanice pro volně žijící živočichy. Do jejich péče se dostali kvůli nárazu do tramvajového vedení. Labutě, když vlastně přelítávají mosty, po kterých jezdí tramvaje, tak nevidějí ty dráty a narážejí do nich. A v důsledku toho měly zlomená křídla, vlastně 2 labutě i o část křídla přišly, ale vypustili jsme je, protože vlastně tady na Vltavě jim bude dobře a uživějí se tady. Opeřenci byli v péči ošetřovatelů asi měsíc a těsně před vypuštěním byli okroužkováni. Ptáky neoblíbená procedura slouží ornitologům ke studiu jejich chování i kurčování migračních tras. Teďkom tady okroužkujeme druhou labuť, no a tady kroužky, takhle vypadají kroužky z České republice, které se používají s logem Národní muzeum Praha. Co se týče labutí, máme spoustu zpětných hlášení. Zajímavostí jsou třeba i ptáci, který byli tady v záchranné stanici a potom byli hlášený třeba z Polska nebo z Německa. Zachráněné labutě mají i přes svůj handicap velkou šanci na přežití. Jednak díky tomu, že Pražané své labutě vzorně krmí a taky proto, že Vltava ve městě nezamrzá. Oni vlastně nepotřebují tak životně si někam přiletět. Jo, nemohli bychom je pustit třeba na rybník, který zamrzne, pak by ta labuť vlastně tam nebyla schopná přežít. Ale tady vlastně na té Vltavě oni můžou teoreticky plavat kilometry po proudu, kilometry proti proudu a nic se jim nestane. A nezapomeňte, pokud budete chtít labutě krmit, lepší než slané pečivo potěšíte vznešené ptáky raději trochou vařené rýže nebo těstovin. Jaroslav Šetlík a Milan Pospíšil, Televize Praha.